Podpora volnočasových a pohybových aktivit dětí a mládeže je velmi záslužnou věcí. Město Most dostalo nabídku od společnosti Life is Skill, tedy život je dovednost či zkušenost, na instalaci speciálních čipů. Ty budou rozmístěny na sportovištích a na dalších místech, kde lze provozovat různé aktivity a děti budou moci pomocí mobilní aplikace sbírat soutěžní body. Jednou za rok proběhne vyhodnocení a nejaktivnější děti získají zajímavé ceny. Projekt má děti odvést od počítačů a telefonů, přičemž paradoxně právě chytré telefony pro soutěžení potřebují. My je tam nezdržujeme v té aplikaci, my ty děti se snažíme motivovat v tom, aby prostě jednoduše přihlásili se, koukli, kolik mají bodíků, koukli, kolik mají ostatní bodíků, na jakou pozici se chtějí dostat, jestli chtějí soupeřit, jestli chtějí o ty zajímavé výhry a vlastně kouknou do map a jdou sbírat ty bodíky. Takže vždycky ta, vlastně většinou ta, ten čas strávený v té aplikaci by měl být kratší nebo je vždycky kratší. Bezplatná aplikace LIS App je v současnosti dostupná pro platformu Android a verze pro iOS už se testuje a brzy bude k dispozici. Po instalaci je nutná registrace s potvrzením souhlasu rodičů prostřednictvím e-mailového odkazu. Pak už lze zahájit honbu za body. V aplikaci je i mapa s vyznačením míst, kde jsou čipy rozmístěny. Nové kolo soutěže se rozběhne od září a potrvá do konce příštího srpna. Celý systém na těch čipech je jeden bod vždycky za tu danou aktivitu, ale máme tady připravený modul pro bonusové akce, kde jsou právě třeba v muzeí, v knihovnách, nějaký festivaly, tak tam vlastně zpropagujeme tu akci v tom uživatelském prostředí. Dětem se tam na nástěnce akcí objeví akce, vidí, že vlastně na tuhle akci, když přijdou, tak je čekají bonusové body. V Mostě budou čipy rozmístěny na místech, jako je Fun Park, Aquadrom, Hippodrom, Matilda a na dalších sportovištích. Kolik jich na území města bude? Dneska v podstatě začínáme na bodech, kdy se primárně chytáme nebo umístíme do základních škol, taková ta významná sportoviště, ale jsou tam mezi těmi body třeba vrch Špičák, nebo tam budou zajímavá místa na wrestlu, určitě tam zahrneme Hněvín, který je tedy samozřejmě patří k těm známějším bodům. Dneska se bavíme něco kolem 40 bodů, ale do budoucna je tady určitě možnost rozšíření, navýšení. Kromě motivace dětí k aktivnímu trávení volného času sleduje město ještě jeden cíl. Pro město to má ten další význam v tom, že díky označení zajímavých míst, třeba návštěvníci, kteří nejsou zdejší nebo nemají místní znalost, se můžou dostat na místa, na která by se normálně nedostali. Most má každopádně velké množství krásných a zajímavých míst a nový projekt, tak si jejich propagací určitě pomůže.